Zdravím všechny, vydářská pevnost a vítám vás u dalších novinek z Minecraftu, a to snapshotu 16v40a týkající se novinek Minecraftu 1.11 a nebudem to již zdržovat a půjdeme zpět na ty krásné změny. Krom toho, že klasicky můžeme spawnout Vindikátora a dát na něho tag Johnny tímto name tagem, tak můžeme udělat i to, že když ho summoneme, že mu tam můžeme dodnout ten Johnny tag dát a dát tam true. Každopádně, proč bychom tyhle věci dělali tak složitě, když můžeme zkrátka jenom přejmenovat ten name tag a dát to na něj, že jo? Takže tím bych se moc netrápil. Když dám survival mode a dám štít, od nějška Johnny dokáže vlastně ten štít aj bloknout, aby se nedal použít. A jinak... Víte, jak nám ho disabnul, takže tak. Jinak ti Johnové taky dropují ty věci, minule jsem řekl takovou jednu blbost. Taky byl změněn damage, který nám Vindikátor udělí. Víte, teďka nám udělil 3,5 srdíčka místo 1,5 srdíčka. A teď už ho zabijeme, aby byl klid. To je tady na easy obtížnosti. A co se týče normální obtížnosti, tak tam ubíral nejdříve 5. Beru to tak, že v Minecraftu máme 20 životů, jo? Takže předtím ubíral normální obtížnosti 5 a teď ubírá 13. A předtím na hard obtížnosti ubíral 7 a nyní ubírá na obtížnosti hard 19. Což znamená, že pokud nám dá zásah, tak nám zbyde půl srdíčka, což je teda celkem sranda už. Trochu ho stěžili, no. A nejen trochu, ale trošku více. Zvířata neutíkala, když hořela. Vidíte, teď už do vody šel. Když si dáme shulker box a lamy, a nyní si dáme v nastavení options, music and sounds a show subtitles on. Tak nyní vidíme Llama Steps, Llama Hearts, pak tady máme Shulker Box, Opens, Closes. A co jsem vlastně tím chtěl říci, je to, že byly předány konečně titulky pro Llamy a Shulker Boxy. U Firebolek a takových věcí byl oddělán tag na X-Tile, E-Tile, Z-Tile, In-Tile a In-Ground a byly úplně odstraněny. Týká se to tedy takových těch Firebolek, takových těch Wither, lebek, které po nás střílí, Gustů a podobně, co střílejí tyhle střely. A taky byl odebran life tag, to bylo něco jako, že když se nastavili třeba 1000 u Fire Charge, který letěl, tak jakmile dosáhl čísla 1000, tak se despawnul nám tento item. Ale ještě stále je tenhle příkaz z Minecraftu, ale už se pro nic nepoužívá. V Minecraftu je zajímavý easter egg, a to když si spawneme evokera a obarvíme ovci na modro. Ukážeme si to ještě párkrát. Jinak, jestli jste tady někdy hráli Age of Empires, tak v něm byli vlastně ti kouzelníci, nebo ti monkové, že jo? A ti přečarovávali ty jednotky na nepřátelské. Takže bych řekl, že to je něco podobného. Hlavně to vyniny. Už jednou se ukážeme, to je drsné. Nyní nefunguje bugování mobů pomocí pistonu. Tudíž vám asi nebudou fungovat výtahy. Co se týče těch Vindikátorů, už jsem vám říkal, že můžou vlastně disablenout ty štíty, ale taky se někdy můžou spawnout se sekirkou, která je enchantovaná. Dáme válku mobů. Vindikátoři se jménem Johnny půjdou proti armádě zombíků. Nejdříve releasneme nějaké ty zombíky. A jdem na to. Tomuhle se říká válka, tyjo. To vypadá zajímavě. Takové to abracadabra peaceful. Ale ne, dobré. Králíci nyní skáčou méně po cestách a plotech. Se podíval na ně. Byla opravná chyba, když se nedal do Braving Standu dát shiftem všechny ty ingredience. Nyní už to jde. Když se vezmeme kovadlinu, do ní dáme shulker box a pojmenujeme si ho například pevnost army. Zajímavé jméno. A do toho shulker boxu dáme nějaké ty diamond bloky.
Poté si tady tohle vytěžíme hezky. Já to radši udělám tímto způsobem. Já byste viděli, jak dlouho se kope ta čestka, že jo? Víte, mám tady pevnost army a vevnitř diamond block krát 64 dvakrát, že jo? Nyní si dám dispenser například tady na kovadlinu, to je jedno. A do něj vložíme tu naši pevnost army. A když to teďka není spawneme, tak to máme ty bloky a jednak to jméno zůstalo. A jako poslední věc byla opravená chyba ulam. Když jsme si udělali naši karavanu tímto způsobem, tak to nešlo dát na stejný plot, což teďka není jde. Ano, má je zkrátka se odebrat aj. Na pohodu. Dá se to tedy na stejný plot. A to by bylo pro dnešní novinky vše, já se s vámi loučím a u dalších videí zatím ahoj! Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.